Moc to dál. No. Vy se jim furt do prdele, ty. Kdyby na prdele, to jít do prdele. Drobně šedou, pojď už ho. Chceš nechcát? No to Nechceš čas jako svůj A-Back, tam jako kráva. Tak pojďte teda někdo, prostě pojďte. Aspoň se mi rychle usnu. Já jsem jenom nás. Já jsem se chtěl učit, tak to myslím. Ty vole, já jsem musel říct. Ču na míru. Já píšu každý Ukaž křováky. Baťoch. Ten je baťoch. Já to udělám tak, Spike křováky. Křový zub. Křový zub. Hej, udělej to, budem oba. Krase. Chutná, jo. Odstraný vodu je pojď, vyfotíme se, ne? Když jsou tam oko. Jako koza. Jak ty králičky na tom pali, ne? Ty žirafy. Hej, ty čují! Kdyby tě nakop těma stýlama. Možná jo, špatný. Ne! To byl Kláro. Tak tady to natáčej, hele. Hej, pán úplně žirafy. Jako šiču. Hodně malej. To se jako chtěš do ruky teďka. Nikdy viděl žirafu. Hej, Peter! Smrdíš jako plasej! To žádný Peter není. No právě, proto to můžu říct. On vole, teda tomu smrčíkovi. Ojedli jsme duby. Hoď. Ale bych tě nechtěl zrušit teďka. Má, už pojď. Takže, Ondro. Kdybych se chtěl, ty vole, tak víš co? Dali jsme slíbek. Už končil. Ne, prostě. Jak mám chodit do každého. Mě ještě nedrefil. Já jo. Ale on ne. Jsem na tom do toho svýho rypáka. Stýlama. Dá. Běž ti, Baťou. Pízáka, jo. Běž ty, Baťou. Běž ty, mami. Nepadne se kluci, jenom tam nekouží, protože mě to 5 minut vole. 5 minut. Ukáže se! Na mě nepustím. Netkrát to. On se pětí furt. Mochaj jenom pajsku. Ježiši, šikej se, pořád, Honzo, mám potřebu. To je echu. Hepča, řekni hepčík. Reaction. Já jsem obrácený. Ale prostě stejně udělat. Rychlá lidička, ještě byla bouřka, protože se blíží bouřka. Jak to silný, jo. Ty jsi moc. Hej, srdce na to! Počkej, pustit si tě to, ale vážla. Holku, to nebyl, ty vole. Já stojím na tý zlomenilze. Máš na čahání na prdačky. To zuru, ale tak nevadí. Netočí.